Vázný den vám všem. V dnešním díle v pořadu s Hejtmanem na rovinu probereme téma terorismu. Dobrý den, pane Hejtmane. Dobrý den. Do tématu bezpečnosti samozřejmě patří i hrozby teroristických útoků. Mm -hmm. Jak konkrétně v Plzeňském kraji předcházíme těmto hrozbám? Tady není kompetence Plzeňského kraje vůbec žádná. Já to se musím omluvit, ale eh, velmi důležitá je ta oblast integrovaného záchranného systému a Krizového štábu. My jsme spíš připraveni a každý měsíc na to sedíme a analyzujeme si, co připravené je a co ne. Právě na úrovni toho krizového štábu, kde jsou vojáci, hasiči, zdravotnická služba, samozřejmě zástupce kraje, který to má u nás na starosti. A spíše se zaměřujeme na ty, na ty události po. To zná kromě živelných pohrom, klasicky povodeň, sucho, tak kdyby se nějakáhle událost, nedej bože, v Plzeňském kraji stala, jak budeme potom řešit ty následky té, té události, to znamená zranění lidí, ubytování většího počtu lidí. To jsou prostě věci, které si myslím, máme velmi dobře zvládnuté, nejenom v Plzeňském kraji, ale v celé České republice. A já vám můžu za sebe sám říct, že to je jedna z oblastí, nebo no jedna, to je jediná oblast kterou nám závidí naši němečtí protěžci. Jediná oblast, o které říkají, že si myslí, že ji máme lépe propracovanou než oni. Pane Hitmane, máte zbrojní průkaz? Já mám zbrojní průkaz, ano. Uh -huh. A jste přísnivcem o zbrojování národa? Uh, než to takhle položíte, ne, určitě ne. by ta iluze, že je někde nějaká veliká akce, koncert, třeba 50 tisíc lidí, a že tam každý bude mít bouchačku. <laughs> a když se něco stane, takže tam do toho zasáhneme, to je opravdu iluze. Já nevím, jestli vy jste byla někdy v životě vystavená takovéto extrémní situaci. A je změřeno, že tyto situace jsou schopni zvládat pouze lidé vycvičení, psychicky silní, trénovaní. A já, ačkoliv zbrojní pras mám, tak by mě nikdy nenapadlo do normálního běžného civilního života si, si brát pistol, na, na, nevím kam, na nějaké jednání nebo na nějakou schůzku. Uh, to je třeba úplně iluzorní, protože vím, že bych neuměl zareagovat, ačkoliv mám za sebou dva roky vojny, neuměl bych adekvátně zareagovat. Když potom vytáhnete zbraň, a tak už překročíte Rubiko na ta situace je velmi těžká, zkuste si to sama sobě představit. Na druhou stranu si myslím, to, co v naší zemi obecně chybí, tak možná za mě dvě oblasti, pokud chceme takhle jakoby rozvíjet ty mé, ty mé nápady. Já si myslím, že tu chybí nějaká kratší tři, čtyři měsíce vojenská služba, kde by se mladí muži naučili tomu základnímu, co musí zvládat. A ona ten největší argument, který říká, že. Dneska ty zbraně jsou na, na velice vysoké technické úrovni a že po nějakém krátkém výciku nezvládáte, to je sice pravda, ale všimněme si, že ty konflikty často bývají lokální, často to bývají nějaké události, nemusíte mít nějaký běžný zásah nějaké jednotky a na to si myslím, že dneska nemáme vycvičené lidi a to je škoda. No a druhá věc, která nám chybí, tak to jsou ty nejelitnější policisté a něco jako jsou jednotky svod, podle mého názoru, že by se vždycky v tom kraji vybrali ti nejlepší policisté, ty by měli třeba dvojnásobný, trojnásobný plat, To budou ty elity, které, které budou právě, když se nějaká takováhle událost někde stane, tak budou během hodiny, dvou být schopni na místě a zasahovat. A to si myslím, že tu nemáme rozvinutou v této zemi, tak pokud se to bude mít nějaký nápad, tak to si myslím, že nám třeba ještě chybí. A pane Hitmane, je v plzeňském kraji nějaká reálná hrozba v tuto chvíli? No, no, Určitě není. A na druhou stranu nedělíte si iluze, hejtman není ten, který by byl o těchto věcech informován. A já vycházím z nějakých veřejně dostupných A není to informací. chyba, že nejste informovat? A není, není. To, víte, když už by to došlo na takovou úroveň se naším těchto citlivých informací, tak si myslím, že už by to věděl každý do zemi a pak by to ztrácelo smysl. Ale pokud se mě ptáte na toto, tak nejenom za Plzeňský kraj. Já si myslím, bezpečnější zemi než Českou republiku a budete jenom velmi těžce a na celém světě hledat. A takže z tohoto pohledu žijeme asi v, na tom nejlepším území, které, které jsme si mohli vybrat. A pokud někdo má z těch informací, ony dneska ty informace chodí rychle dojem, že i na tom, v tom západním světě, v té západní Evropě je to jinak, že tam těch, těch útoků je daleko víc. Hmm, tak když si srovnáváte třeba krizi s Alžírem a 60. léta, tak těch teroristických činů bylo daleko, daleko více a těch, těch mrtvých lidí a zraněných bylo také daleko, daleko více. Ono je to jenom o té síle, informace o tom, jak zejména ty bulvární média jsou schopny některé ty informace podávat. Ale zase doporučuji všem lidem, ať si vezmou své ty statistická data ze 60. let, kol, jak západní Evropa, kolik tam bylo atentátů, kolik bylo lidí zraněných, kolik mrtvých. Ty čísla jsou daleko větší. Takže za mě, my určitě v České republice si s tím problémem poradíme a já jsem přesvědčený, že celá Evropa si s ním poradí. Konec.